Jsem Veronika a tvořím pod značkou Dorota Bebe Organic. Šijeme udržitelné oblečení z kvalitních certifikovaných materiálů, ze kterých vytváříme celoročně kombinovatelné kolekce. Důležitá je pro nás transparentnost a férové podmínky práce, protože málo kdo ví, že i v českém kontextu dostávají švadleny fakt mizerně zaplaceno za těžkou a kvalifikovanou práci. Letní kolekci jsem začala připravovat letos v únoru a je vždycky největší problém najít spolehlivou a precizní krejčovou. No a pak přišel 24. únor a na mě jako na všechny pad smutek a apatie s tím, co s tím budeme dělat. A napadlo mě, že mezi ukrajinskýma ženama, který sem přicházejí, musí být docela hodně krejčových, tak jsem si říkala, jestli to neskusit, jestli neoslovit někoho z příchozích uprchlíků. A dala jsem post na Facebook a vůbec jsem nečekala, jaký to bude mít ohlas. Seznámila jsem se dvěma sestrami, Irinou a Sašou, které tvoří v ateliéru v Kyjevě pod značkou Basement Sisters a bylo mi hned jasný, že by z toho mohla vzniknout skvělá spolupráce. Привіт, ми українки, дизайнери з Києва. Більше ніж 10 років ми створюємо унікальний експериментальний одяг. Любимо міксувати текстури, тканини та стиль. А ще ми любимо колаборації. І розпочали новий проєкт з дизайнером локального бренду із Праги Веронікою. І сподіваємося, що ця праця буде плідною. І просимо вас долучитися та підтримати наш проєкт. Představte si, že jste ještě včera dělali takhle kreativní práci a najednou se ocitnete v cizí zemi bez sociálních vazeb a teď třeba chcete šít, ale nemáte na čem. Tím, že si předobjednáte naše oblečení, nejen podpoříte práci Iry a Saši, které budou celou kolekci osobně šít, ale taky nám pomůžete sehnat potřebné peníze pro vybavení jejich dílny a v neposlední řadě podpoříte malou lokální značku. A to není nikdy na škodu. Děkujeme.